Příběh Brendana Larua je jako ze světa snů. Jako malý chlapec se toužil stát tanečníkem, ale v 6 letech přišel o obě nohy. Pro každého jiného by to byla překážka, ale i když mu chybějící nohy znemožnily chůzi, nezabránilo mu to v tom, aby šel za svým snem. Celý svůj život jsem toužil stát se profesionálním hokejistou a rozhodl jsem se, že proto udělám cokoliv. Od 7 let jsem pravidelně trénoval, lidé mi říkali, že jsem blázen. Říkali, víte, že profi hokej mohou hrát jen lidé s nohama. Ale to mě nemohlo odradit. V roce 1988 udělal Brendan první velký krok, když se stal hráčem juniorského týmu rozhněvaných losů. Lidé říkali, že mě trenér vzal do mužstva jen proto, že mu mě bylo líto. A víte co? To mě jen utvrdilo v odhodlání. O 2 roky později bylo jeho odhodlání vystaveno další zkoušce. Lékaři mu oznámili, že mu musí amputovat obě zápěstí. Pro mladého Brendana to byla těžká, avšak inspirující doba. Bez zápěstí mi ale na rukou nedrželi dlaně ani prsty. Takže i když jsem měl dlaně v pořádku, přišel jsem i o ně. Brendan tehdy neměl ani ruce, ani nohy jako ostatní chlapci. Ale o to více to doháněl potem a těžkou prací. Rychle se prosadil v juniorské soutěži a v roce 1997 přišel telefonát, na který čekal celý svůj život. Trenér mi zavolal a řekl, jak by se ti líbilo být prvním profi hokejistou bez rukou a bez nohou. A já na to, trenére, beru. Jsem váš člověk. Byl to inspirující večer, plný inspirace. Avšak za 2 dny Brendan zjistil, že má obrácený hrudní koš a tak zcela nechráněnou páteř, což vyžaduje kompletní transplantaci hrudních svalů. Náročná operace trvala 720 hodin. Ale Brendan se vrátil v životní formě. Nevzdal se a byl zvolen nejplatnějším hráčem ligy. Ovšem, když už to vypadalo, že se všechny mraky konečně přehnaly, nakazil se Brendan kurdějemi, zbankrotoval a jeho ženu sežrali vlci. A také ho sexuálně obtěžoval jeho strýc Jerry. Dnes je Brendanův příběh příkladem pro spoustu atletů, kteří by nikdy nedostali šanci, kdyby pro ně Brendan nezboural předsudky o vrcholovém sportu. Pro sportovce, jako je Emma Hýtková, trpící mozkovou obrnou, trojnásobná vítězka národního jezdeckého šampionátu. Slepý automobilový závodník Bobby Templeton. Hluchý olympijský sprinter Craig Connors. Gil Sarinen, první skokan do vody na světě v Koumatu. A samozřejmě první obránce Chicaga Herbie Cohn, který se narodil s judaismem. Ano, nic z toho by nebylo možné. Nebýt Brendana Larua a inspirace jeho životem.